Ahoj, dáme vtípek, tady Vendis a vítejte u 17. dílu 10 vtipů. Policie ČR oznámila, že nové neprůstřelné vesty se budou vyrábět z kůže, kterou mají ženy mezi nohama. Podle testů se od ní výborně odrážejí kulky. Ach jo, to je nespravedlivý. Některý lidé žerou za 3 a nepřiberou ani gram. Já někomu olajkuju guláš a hned mám 3 kila nahoru. Baví se 2 a jeden říká, teď jak beru ty léky, tak jsem strašně přibral. Tak si představ, snědl jsem 3 řízky, abych nebral léky na lačno. A jaký léky bereš? Kapky douší. Nikdo mě nemiluje tak, jak moje lednička. Jen mě uvidí, hned se rozsvítí. Pes rozumí až 250 slovům, což odpovídá mentálnímu věku 4letého dítěte. Kočka rozumí úplně všemu, ale nedělá vůbec nic, což odpovídá mentálnímu věku 40letého ženatého chlapa. Paní učitelka se ptá Pepička. Pepičku, v jedné ruce mám 8 lahví vína a v druhé taky. Co tedy mám? Pepiček odpoví. No, velký problém s chlastem, paní učitelko. Snažil jsem se zdravě jíst, než mi mandarinka stříkla do oka. Tohle by mi Bůček nikdy neudělal. Žena se mnou nemluví. Že prý jsem jí zkazil narozeniny, ale nechápu jak, vždyť jsem ani netušil, že nějaké měla. Jeden, sice starší, ale stále dobrý. Turek práší koberec z hotelového okna v Tatrách. Okolo jde Bača a křičí. Tačo, Aladi, neštartuje, neštartuje. Kuřák marihuany chytne zlatou rybku. Rybka, pust mě a splním ti 3 přání. Rybář, OK, ubal mi jointa. Rybka ubalí, rybář vykouří. Rybka, a druhé přání. Rybář, ubal mi ještě jednoho. Rybka ubalí, rybář vyhulí. Rybka, a poslední přání. Rybář, ubal mě i sobě. Rybka ubalí, zakouří si společně. Druhý den přijde rybář zase chytat ryby. A z vody na něj volá rybka. Prud ty ani nerozbaluj, už jsem to ubalila. Mají to těžký. Dnešních 10 vtipů je za náma a mě nezbývá, než vám připomenout jen dej like a odběr a pokud budeš chtít, může i tvůj vtip být v dalším díle. Stačí ho napsat sem, dolů pod video, do komentu, anebo mi sem prostě můžeš napsat nějaký podnět. Pro dnešek konec, tak se měj a u dalšího dílu čau.